jsme znali krásný den. Dám si kafe. Někdo mi volá. Ahoj, Franky, co potřebuješ? Ahoj, Draculaura, víš, můžu dnes přijít k tebe? Zabudla jsi u tebe kabelku. Jo. Maj se. Dnes přijde Franky. Zabudla si tu kabelku. Jasně, porazí. No, to už. Přišla Franky. Ahoj, Draculauro. Ahoj. Zabila jsi kabelku. Kde? V obýváku. Jo. Jsem tu. Jo, sadni se. Jo. Chceš něco? Ne, že se tě ptám. Dám ti něco jsem před tebe přichystala. Je to dobrůdka. Co je to? Já si donesem klidně tohle. Mám polívku. Upírskou polívku, ty lubíš. Nejsi upírka. Jo. Tada! Ledová zmrzlina pro eragitáky. Jo, ty jsi slušná. Díky, a tobě to dost přistane. Díky. No, zjíme to. A pak můžeme jít do obýváku, jít na YouTube si pozrat nějaké videa, ne? Jo. Klidně. Pustíme si muziku? Ne. Tak jo, tak pojďme. Děvčata šli si pustit něco na YouTube, ale Franky, keď odejde, nevím, či to bude aspoň tohto díle, keď odejde, no tak si zase zabudne kabelku. Ale teď tu druhý kabelku, ne tu, ale tu. Tu novou. Takže asi tak. To potom udělám, takže tohle budu brát. To polivka se mě, to takto. Počkejte, ještě dávám na sedačku. Jo. No to jsem ještě neviděla. Ty. Jo, tak já tu už se asi stmívá. Počkej, si zabrat kabelku. Kde? Tu je. Prostě nezabudni si už žádnou. Neboj. Už jdu. A zítra bude další party. Budu se těšit, Draku. Jo. Tak měj se. A kdyby se to zase něco zabudla, brnkni. Jo. Takže Franky si zase zabudla tuhle kabelku. Zase bude pindit. A Draculaura jej musí zase zavolat. Takže dovidenia příští díle. Promiňte, že to bude tak krátko. Musím už končit. Takže tak čau.